Ahoj ľudia, moje jméno je Petr Svík a já vítám další u úplně prvního tutoriálu. Chtěl jsem to natočit, protože jste nekoukáte se na mě nikdy skoro, takže prostě víte. Tak jsem si chcel toto video vám povedať a ukážu, jak se vám tady stavuje a vy to sledujete. No, prostě jednoducho dáte svůj epičný kód a stáhne se vám to, přenesete se na plochu a ten Five Freddy 2 je teďka přes uTorrent. uTorrent to bude, prostě napíšete normálně do vyhledávače Google uTorrent a tam dáte roaming. A no, já vám to ukážu. A tady máte uTorrent download. Ono se vám to načte prostě a už máte. Tak. A tak si zapnete pak uTorrent, když to budete mít. A ještě pak už Five Freddy 2 to jsem od někoho dostal. Takže já nevím, jak vám to můžu poslat, protože já nevím, co jsem to instaloval. Takže Five, no prostě 2 je noob, 3 je ještě lepší a tak. A keď si nainstalujete, to jsem asi hovoril, ale já ne, tak to i tak povím, tak ne, tak nainstaluje se vám to, tak a vy si to přinesete na plochu, vidíte, já jsem si to tady přines, plná hra, a funguje vám to, bude to fungovat pakať na plnou verzi hry, takže to by bylo všechno, tak zatím. Čau. A já to ještě ukážu, že to funguje. Tak víte, Valenk, ten Coordinates. A víte, už jsme, já jsem už v druhé noci. Takže vidíte, prostě jsme tady. Normálně to funguje. Nemusíte ničeho dát. Když se vám to sekne. Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them. Tak, vidíte, hra funguje. Ještě nebudeš? A takže děkuji, že jste si pozreli toto video, diváci, a čau.